uši, které předtím kamera zabírala, tedy Martin Dendis, který převzal v červnu 2023 po návratu na Slovensko po 10letém působení v zahraničí právě 18. A má ji stabilizovat v elitní divizi mistrovství světa. 3 góly z 12 možností. Luka Radivojevič na modré čáře, jeden ze synů slavných otců v sestavě slovenské 18. A 1-0 pro Slováky, tahle rána propadla až za brankovou čáru. Tobias Tomík, 1-0, čas 1:36. Ale nikdo nevěděl, kudy to prošlo, myslím, že všichni hledali kotouč, co se dělo. Ale šikovné nahození od modré čáry, tam došlo k té výměně, Radivojevič si nahal na tu levou stranu, potom se ale ten puk vrátil, Tomík zvedl hlavu a to vypadá, že to jeden z českých hráčů stečoval bruslí. Možná tady to uvidíme daleko lépe, ta střela šla od modré, jako kdyby šla přímo k tyči. To přikleknutí možná změnilo lehce, anebo to prošlo, aniž by to kdokoliv zastavil ten puk. Ondřej Kos teď nejdůsledněji sledoval kotouč. Kalvas mu vyklidil prostor u modré čáry, stále Kos. Jeho jedna druhá otočka a nabídka na Kuběsu, který si počkal na Kosovu přihrávku, úplně volný před slovenským brankovištěm. Ano, byl tam sám, celá ta obrana vlastně sledovala to bruslení Kose a nedávali pozor na tu dorážku od Kuběsy, ale tady musíme říct, že to bylo hodně blízko slovenskému brankáři a ten byl připravený na to, dal ruce k tělu. Tam nebyla šance, kdyby ten puk prošel, musel by udělat něco navíc a to v tu chvíli pod tím tlakem už nebyla příležitost, nebyla šance. Mezi sebou, za brankou Benák. A nikdo není před brankou, tam chybí hráč, který je přímo v tom předbrankovém prostoru. A přece dorážka Marka Danička, doštouknutý kotouč. To byl Vlastňák. Vlastní gól, vypadalo to, že Adam Titelbach dorazil puk a vyrovnává na 1-1, čas 7:23. Ano, potvrzujeme Adama Titelbacha jako střelce. Pár vteřin předtím jsem mluvil o tom, že tam chybí hráč, který by dorážel skvěle, tam potom sjel právě Titelbach, který se tam dostal těsně před brankáře Lenďáka a byl tím hráčem prvním, který dokázal nejen z backendové strany holé ten puk postrčit do horní tyče nebo do spojnice, ale potom forehandem ho dorazit. Tady je to vidět, jak reagoval velmi rychle obránci, se všichni podívali na kotouč, chtěli zachránit ten puk tím, že na něj budou koukat, anebo ho chytnou do ruky. Nakonec ale Titelbach byl rychlejší. Místo toho pokračuje Radivojevič. A na druhé straně zase Jakub Milota. Taky on úplně netušil, kde mu leží kotouč. No, následuje ještě nějaká slovní dohra. Měli jsme aktivního Liščinského, který takhle zakroutil svou akci a snažil se kotouč ještě vytáhnout do forehandové strany. Neúspěšně. No, to už nešlo, protože tam se ten hráč dostane do takové pozice, že už to nejde ustát, nejde to. Ve spolupráci se Strakou, který teď musí rychle obracet zase do obraného pásma. Češi ve třech proti dvěma, ale přece jenom Titelbach zvolil jistotu, tedy stabilizovat Čechy v útočném pásmu. Benáková střela. Byl stále vyčerpaný, skolaboval, takže ho museli odvést na kapačky do nemocnice. Teď odkrytá slovenská branka, Vaculík i Heš se tam otáčeli s kotoučem, ale pouze slovenský blok a Chovan kotouč vyhodil aspoň do středního pásma. Teď Češi pořádně přitopili ve slovenském pásmu a na druhé straně gólová šance a taky branka. Zraněný Ondrej Maruna dostrkal kotouč za brankovou čáru, už je v pořádku a posouvá Slováky do vedení. Čas 34:29. Tam se mi zdálo, že byla chybná rozehrávka, tady se nám zasekli chlapci Mřížka k sobě. A špatná rozehrávka na té levé straně, Martin Švec tam dával takovou žabičku na Kuběsu nebo na Galovase, nevím, kdo tam stál na tým, ta nebyla úplně přesná, najednou přečíslení 3-1, které
Nakonec se štěstím Slováci dokázali vyřešit, protože ten puk prošel pod Milotou, pod tím pravým betonem, se doklouzal už do odkryté brány. Milota se tam snažil v tom přesunu zprava doleva nějak zabránit tomu puku, ale... Nadzvedl úl. A znovu dobrá práce. Tentokrát Straková. Poběžel před brankou a problémy české defenzívy. Češi se tam nacházeli ve čtyřech hráčích. Přesto dopustili tuhle dorážku a Jakub Milota si vůbec nebyl jistý, kde má puk. Tam nikdo nevěděl, kde ten puk nakonec je, ale běžel to vlastně vymyslel úplně nejlépe. Milota udržel ten puk před brankou čárou, to je jisté, protože rozhodčí by to viděli, byli tam skvěle postavení. Tahle ta klička potom to přikopnutí, ale jako kdyby ten puk zůstal mezi hráči a nikdo nevěděl, kdo s ním má nakonec nakládat. Obránci se po sobě koukali, nebo všichni čtyři bránící hráči se koukali. Běžel tam, pracoval na tom, aby ten puk dostal co nejblíž k Milotovi a k brankové čáře. Tady. Straka teď uspěchal tuhle backendovou střelu. Netušil, že je úplně sám před brankou. No, počkat chviličku, ale... Švec. Chovan tam vlétl a zase překazil českou kombinaci. Češi se to teď snaží zjednodušit. Lenďák zlikvidoval gólovou šanci Adama Titelbacha. A teď nedorozumění a tady poběžel sám proti Milotovi a český brankář ještě drží naděje. Vykoupil se za třetí obdržený gól. Brankáři se teď vyznamenali, Slovák Alan Lenďák proti Titelbachovi a tady podívejte se, jak poběžel, ještě kontroloval, jestli ho někdo dobrusluje, zdali má čas na koncovku, měl. 50 sekund před koncem třetí třetiny při hře bez golmana. Celebrini v čase 67-51 prosekl utkání o bronz. Ale teď gól naděje pro Čechy, Jakub Fibiger a jeho přesná rána pod horní tyčku. Perfektní akce českého beka, čas 51-02. Obrovská podpora beků v takové těžkých pozicích nebo v takové těžkých stavu je důležitá. Přihrávka mezi obránci a potom Fibiger na tu přední tyč. Celá hra byla hodně stažená na té druhé straně, proto ta Galvasová přihrávka, která přišla svižně a přesně do hole, byla velmi důležitým faktorem k tomu, aby Fibiger měl dost času na to, aby mohl zakončovat. Ta snaha o to zablokovat spodní část brány obráncem, který skočí do té rány, se nepovedla. Národní tým se nedokáže probít do útočné třetiny. Nepíská se zakázané uvolnění. Ještě jeden kotouč. Tady to Fibiger stihne jenom v poslední chvíli. Slováci vyřachli Čachy ze čtvrtfinále playoff po vítězství 3-2. Ohromná radost slovenského týmu, protože oni opravdu zvládli poslední zápas ve skupině a potom tohle čtvrtfinále. My jsme viděli Fibigra, který je tam...